Prostě vrací znovu do toho beam modu, co jsem tady vlastně už zmínil a zase k té meditaci, tak to slovo je jako skoro jako buzzword v dnešní mm -hmm. době, vlastně prostě meditace sem, meditace tam, další jsou to skoro z toho, skoro bych řekl bych jako přehocený. jako co s tím mám jako sakra dělat, ale tady bychom rádi vystavili, že ta meditace, tak dá se uchopit jako funkční nástroj přímo s má jako technikama. Psychotechnologie. Psycho, je to psychotechnologie, jak říká John Verbeke. Je to psychotechnologie, která se dá uchopit fakt konkrétně. A nejmest to být tak abstraktní. A jo, já se jdu a, Ať budu se lítat ve svým mysli. Ne, prostě můžete si kultivovat pozornost fakt systematickým způsobem. Dnešní doba je hodně racionální a i, se tady najednou vyskytuje, racionální přístup k meditaci. Což je úplně skvělý. Protože někdo, někomu jde prostě meditace přirozeně, intuitivně, dokáže se naladit na svoje tělo, ale prostě jiní lidi, tak uh, ta jejich mysl přece jenom funguje trošku jiným způsobem. Je hodně nalazená na řešení problému a to i tak malička té, že jim nedá spát, že jim nedovolí se vlastně uklidnit. A i v tenhle ten moment tak právě může být užitečný přistoupit k meditaci jako k systémovému nástroji, jako k technologii, kterou můžeme se naučit používat a potom je praktikovat denodenně. Jo, přesně tak tady je hrozně zajímavý, že my k tomu můžeme přistupit ze spousty, spousty perspektiv a já bych vlastně chtěl jenom říct, že tady jsou teďka dvě úrovně jinak budeš o meditaci mluvit protože teď se, ba teď se bavíme v tom, v té úrovni kdy tady říkáme nějaký ty kdy pojmenováváme ty vlastně věci, jsme na špičce ty ledovce, ale my si musíme uvědomit, že bez toho Aniž se pustíme do toho neznáma, možná na začátku do nějakého nepříjemného prostoru, možná prostě do nějaký nudy, kterou vnímáme jako nudu, tak to nebude nic dělat. My potřebujeme si to zažít. Takže jedna věc je pochopit tu meditaci a co vlastně dělá z kognitivních, z perspektivy kognitivních věd, a, a jak vede vlastně k smyslu plnějšímu životu a k nějakému sense makingu. Uh, tak je, to je jedna, jedna věc, je to vzít intelektuálně, ale druhá věc je to zažívat. Vzít vlastně sebe a hodit se do té zkušenosti tam to k tomu bude docházet. Ale je hrozně zajímavý, že vám, nebo mě osobně, když znám to pojmenování a znám některé ty mechanismy, já zaprvé víc vím, co mám třeba dělat a nebo nedělat a potom hlavně, když zažiju nějakou tu věc, jako je vhled a tak podobně, tak já dostanu dopaminy. Mě to brutálně uspokojí, protože wow, tyjo, teď se mi stalo, teď se mi děje přesně o tom, o čem jsem přemýšlel o čem jsme mluvili. To je mega hustý a prostě najednou jo, chci meditovat, chci na tom pracovat, chci to dělat a a je to prostě, je to požitek, je to fakt zábava a je to dlouhodobá věc, která podle mě mi zachránila život. Ve smyslu ne fyzický, ale nějaký. <laughs> Jakože mám teď život takový, jaký jeden mám. Ze životu. Jeden ze životů. Jeden uh, ze životů. Ty jsi tady popsal vhled a toto bych se taky odpíchnul dál, protože spousta lidí si myslí, že v meditaci je cíl meditace je nemít žádný myšlenky. Hmm. Ty jsi tady popsal hled, what the fuck. Uh, meditace, i právě můžete prostě trénovat různý způsoby meditace a jeden z těch hodně zajímavých je dostat se do takového módu, kdy uh, jenom pozorujete procesy, které se vám dějou před očima a samozřejmě jdu do meditace, že jsem náročný den a hlava začne sypat problémy ven a teď prostě je to vlastně jenom o tom pozorovat a v občas po nějakým skočit a pak se vrátit zpátky, učit se, vlastně vracet se zpátky z toho neustálého chytání těch problémů a nahlížet na, tý, na ty problémy z té perspektivy. No a co se stane po chvíli, v občas třeba po pár minutách, občas po několika hodinách pra, praxe té meditace, tak je, že najednou to tu hlavu, hodně zjednodušeně řečeno, třeba přestane bavit. A už nezačne tolik analyzovat ty problémy a začne spojovat různé věci. A tam najednou vzniká ten prostor pro vhled, kdy se spojejí dvě úplně odlišné věci a vzniká tam ten náhled na kontext toho našeho života a jeho konání. A to mi přepáří, že vhled je vlastně něco, co ti může dít před očima nebo v té mysli nebo někde. A není to, není to jenom o tom, že máš jako prázdnou hlavu. Hele, tady je jedna skvělá knížka, kterou napsala Ellen Ellen Langer, a je to síla všímavého učení. A je to hrozně hustý, protože ona tam přišla s pojmem um, uh, uh, lehká bdělost. Jo, protože, a to popisuje taky spoustu, spoustu učitelů Skrvědě. z východu meditace, tak popisuje, uh, že máš jako těžkou a, a jako hard, hard bdělost, jako takovou, takovou tvrdou bdělost. A to není dobrý, protože tvrdá bdělost ti zamezuje uvolnění ty mysli a tady budeš hm, hm, bude se soustředit na to, hm, mingy mimochodem to krásně popisuje, jak se soustředí na tu věc nějakou prostě. A ta hlava vlastně se nedostane z toho furt modu, kde se snaží furt uchopovat věci a furt je pojmenovávat a furt jako něco vlastně dělat. Tady jde o to, že bychom měli Čá, část té meditace by měla být nemeditace. To by nemělo být vůbec nic vlastně. To by mělo být jenom vyprázdnění a integrace toho dne třeba. Lidi to dělají jako gácát, jako naval ravikan, že si dají hodinu nic nedělání. Pak přirozeně začnou meditovat, protože za první 10, 15, 30 minut ta hlava si vyprázdní všechny ten bulši, co tam je a najednou potom... Oh, wow, a já to taky zažívám, že mám vlastně věci a přemýšlím, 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 uchopuju to, snažím se něco vymyslet a potom vlastně si řeknu, a ne, ani neřeknu, prostě se stane to, že najednou pš, mm. je ticho a najednou já dostanu ten nadlet a začnu to pozorovat, všechny ten bordel, co se tam děl a je to hrozně zajímavé. Myslím, že se to stává, že to je nahromadění věcí, které ty potřebuješ vy, jako zintegrovat. A jenom ten přístup k meditaci tou lehkou, lehkou měkkou bdělostí vlastně je hrozně krásný, protože tam nemáš žádnou tenzi, Tam je to jenom o tom, že ty neustále kontinuálně obnovuješ svůj zájem. To je všechno. Ty jenom obnovuješ svůj zájem o jaký, jakoukoliv modalitu vlastně. Teď už jsme u um, modalit těch smyslů, jako modalita slyšení, vidění a tak dále. Dechu. Takže ty neustále obnovuješ jenom pozornost a vracíš se zpátky na to jedno místo. Neustále. Že je ně, nějaká myšlenka, něco, ty se s ní uruveš někam pryč, vrátíš se zpátky k dechu úplně jemně, lehce, není to špatně, je to dobře. Tohle je meditace, to je ten trénink navracení se k té jedné modalitě, kterou jsem se vybral. Hmm. A to je zase ten další aspekt, že tady zase krásně popisuje, že jako vlastně meditace neznamená jenom jednu věc a může znamenat spoustu věcí a každý si v tom může najít pro ten trénink mysli a pro to uvědomování a pro to nahlížení svého vlastního života něco úplně jiného. Mě třeba baví kombinovat jako více různých praktik vším, všímavosti, který jsem se tam třeba zradil prostě úplně jen tak, protože jsem zjistil, že se tam všímám věcí během nich. A to je třeba, že si ráno prostě dám sprchu a já v té začnu vysypávat ty problémy. Takže ta hlava začne ruminovat s těma problémama. A najednou já, aha, teď to vlastně odpinká, že jo, víceméně a tak, a zjistíš, co je relevantní, co ne, co a tak dál. Páneš třeba na procházku a tam třeba chytíš problémy, posloucháš podcast, prostě pak najednou začneš úplně přemýšlet, wow, ve vhledek, že jo, prostě wow, tady to, to bych mohl udělat. A pak třeba mě baví jakoby, ta meditace, jako sama o sobě, třeba i v rámci toho jednoho dne, když se poštěstí všechny ty praktiky narvat třeba jako za sebe, tak je to fakt hustý, protože najdou tam máš třeba, zjistíš, že máš víc prostoru najednou se věnovat tomu, tomu tělu, že máš víc prostoru si nadsítit to tvoje prostředí, hmm. udělat tam třeba nějaké jakoby, pro sebe typ meditace, který ti přenáší vlastně ty dopameny, to štěstí, to procítění těch modalit, těch jednotlivých, těch jednotlivých smyslů. A nejhustější je, když jsem v meditaci po nějakém čase a zjistím, že mi vůbec meditovat nejde. A naučit hlavu, abych v tomhle moment si uvědomil, že to, že mi vůbec nejde meditovat, znamená, že potřebuji víc meditace. Tak to mi zabralo několik let a neustále se to učím. Protože pak je fakt, fajn si těch meditačních praktik na sebe uší třeba víc během toho týdne a znova se ladit na sebe hmm. a na to prostředí. Hmm, hmm. Jo, přesně, a tohle je hrozně důležitý, protože to je, je to i o tom rozpoznávání, je to ten meta -úroveň toho, bo, ta mindfulness se z pohledu a všímavost se z pohledu těch ztracených způsobů vědění popisuje i jako, ta, i jako to takový meta. Meta to kontextuální vědění, meta rozpoznávání ty situace, že ty se učíš rozpoznávat, jak rozpoznáváš tu situaci. Uh -huh. Takže ty máš prostě najednou uh, fakt vhled do toho, jak to funguje třeba i v ty mozku, protože a v tvé hlavě, v té mysli, ne v mozku samozřejmě. A to je jako hrozně zajímavé a může ti dát spoustu, spoustu informací. A my jsme tady řekli mnohokrát vledy, o v jsme se bavili, ale tady je jenom důležité si připomenout, že to je vlastně nějakým způsobem změna rámce toho daného problému nebo dané věci. Já na něco nějak koukám, to mi zamezuje tomu řešení, já potřebuji to rozbít na jednotlivé vlastnosti a poskládat to jinak. A jak to poskládám jinak, tak najednou mám oh, wow, tady to bylo celou dobu takhle, ale já jsem to neviděl, to je hustý. A tohle je vlet a ten vlet se může stát na té úrovni existence a bytí. A proč k tomu vede, proč je meditace optimalizace kognice pro Je to proto, protože tam dochází k jednomu z procesů, který se nazývá škálování dolů, škálování dovnitř, víceméně. A co to škálování znamená? Je to škálování pozornosti, kdy najednou my máme nějaký celek, řekněme, popíšu.